taky zkvalifikovaná, viděli jste tam Pechancovou na čtvrtém místě. No a tady už je rozplavba 13., kde plave Slovenka Katarína Listopadová v nulté dráze, tedy v té úplně nejvýše. Tady divačky se upozorňují, hele, seš tam. No a máme tam ve hře také Petru Klosovou, která má zaplaváno 26-26 a měla by patřit s Grite a Panavičiutejovou z Litvy mezi favoritky této rozplavby. Petře Klosové bylo 16. dubna 23 let, Listopadová je o 7 let mladší. Ale pozor, tady zaplavala výborně McLeanová z Kanady a Klosová druhá, McLeanová 25.94, první čas pod 26 vteřin. A Petra Klosová měla dosud 26.26 a zlepšila se na 26.06, vylepšení o 0,2 vteřiny. 26.06 pro Petru Klosovou, která byla druhá v této rozplavbě. A to už znamená, že se bude pohybovat v tom finálovém výsledku někde kolem 40. 50. příčky, což při